Takže čus lidi, já jsem Demek.cz a vítám vás u dalšího dílu našeho single player let's play. Je to už druhý díl a tenhle ten díl natáčím po třetí už, protože poprvé jsem nahrával zvuk hry, můj zvuk, ale nenahrával jsem hru, obraz. A teď jsem zase, a jak jsem to natáčel po druhý, tak jsem zase nenahrával můj zvuk. Takže mě pěkně naštvalo. I na dnešním díle, jak vidíte, nejsem u mýho baráku, který ještě není postavený, ale jsem na výpravě, hledám jídlo. A snad žádný nenajdu, takže to je pěkně na nic. To je kráva! Zabít. Jdu si pro ní. Jinak, jak jsem to natáčel, tak jsem žil trošku off screen. A ještě vás tady pokylím pěkně. Pojď si. Ještě zabijem tak 2. Protože masa z nich už je celkem dost. Dobře. Ne, já prostě musím zabít všechny. Jsem takový vraždič. Dobře. No, dobře, tak já mám sekru. To je taky to. Celkem dost účinná. 4 damage. No, stačí. A teď kudy se jde domů? Jo, tudy. Takže si uděláme meč, to je jasný, to víme. A vyspíme se. Když se nám sem něco naspavňuje. Divný jezírka. No ten. Já se prokopu. Jo, teď to je tady, za tím kopcem. Povím. Poznám to podle toho, že to neumím poznat, ale je to tam. Poznám to podle těch stromů. Ne, tamhle je mini zombík. Ne, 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 nechte mě! Ne. Do prdele, já tady umřu. Ne, já chci ještě žít. A kdyby to byl hardcore, tak už jsem jednoznačně mrtvej. Taky nechci přijít o moje levely. Ať se ten skeleton nezabere bojovou povahu. Co to je parta zombíků? Jako zombie apokalypsa. Já se musím fakt najíst. Abych se dohýlovala. Tak. Ty, já mám lagy. Skoro. Není moc dobrý. Zdrhat. Aha, my nemáme ještě. No na vypálení to stačí. Prdele mě volaj. Ne, já teď nemám čas, tak mě nechte. Hoři, zombíku, hoři. Ne. Z toho vám se fakt omlouvám, ale musím dát spíš svůj. Fakt sorry. No prostě. Teď mě volaj, ne. Jak dlouho natáčíme? Já nevím.
Je to nějakých 10 minut. Co tady ten vyfejlený krátký díl, se vám omlouvám. Ale tím pádem bych... Aha, oni už ním přestali volat. No nic, tak pokračujeme. Nahráváme 5 minut, já myslím, že 10. No, vysmíjám se teda. No nic, potom jim budu muset zavolat. No. To jdu na to. Ale do džungle bychom se mohli kouknout. Tím si něco uděláme. Pár věcí. Takže. Další sekiru. Další meč. Přesto, že si uděláme i krumpáč. No. Tak. Krumpáč. A meč. Tak. Zbytek si uklidíme. A můžeme jít. No, tak jasně, až mě se zavolám, vík, tak budou nasraný prachy, to nebral. I když, je to možný i nemožný, ale to je jedno. Hele, sugar. V džungli se mi to určitě bude lagovat. Takže jestli jo, tak se vám omlouvám. Beans. No, laguje se to, takže tady se koukneme jenom jakože na krajíček. Jenom zabijem tu slepici. Umři. Adam. No jsou prasata. Jo hele, mám nenačtený články a vidím opuštěný doly, to se mi líbí. Ne, už se mi to nelíbí. Jo, přesně takhle se mi to líbí. Takže, stopneme si někam. Jo, ne! No, to má hovno. Tenhle ten díl, jelikož mě tady to valili tak, nebude zase tak dlouhý, takže udělám 15 nebo 12 minut. A ten třetí, ten příští, ten bude timelapsový a mohl by být taky to. Nemusel by být tak taky dlouhý, takže no, to blbý. Tohle to si vezmeme, tohle to taky. Můžeme tam vypálit kuře na kary. Tohle to si klidíme. Tak. 11 stejku si taky uklidíme. Já se napiju. Dobrý, jsem tady. Au, jo. Jsem se kopl.
Já ten čas fakt hlídám, to mi věřte. 10 minut. Tak, vám dám ještě aspoň 2 minuty, že já teď nevím, co bychom tady moc mohli jako dělat. Můžeme si hrát na Tarzana. Jihi. Geronimo. Wow. Ne. No. Jo, teď tady krásně vidím. Ale jinak do Minecraftu, jako já vím, že by to bylo takový už lehký, ale kdyby tam taky třeba přidali jetpack, to by taky bylo hustý. Který je třeba Feed the Beast, nebo Technic Pack. A tak. Ne, to se mi nepovedlo. No. Natáčíme už skoro těch 12 minut, tak teď bych si tady mohl udělat takový zatím menší provizorní, jakože když vás budu vítat. Tak, tady budou ještě schody. Takže já si jdu nějaký udělat. Tak. Jo, akorát nám to vyšlo. Mám z toho 20 schodů, no. Moc to není, ale... Tak. Tady to si vezmu. Tak. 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 Ještě jeden. Nebo 2. Nebo uděláme to, až to jde. Takže poslední. Takhle. Tak. Tak. A tady děláme jenom takovou plošinu. Tak. Takhle. Tak. Mám už jenom 3 trvá. A ještě... Tady si to mám tady. Tady ne. Měl bych mít ještě jeden, jo, tamhle. Tak. A je to. No, nějak dobře to zrovna nevypadá, ale stačí to. Tak tady máme tohleto. Tak. Jak dlouho natáčíme?
Se kouknu. 15 minut. No, tak to stačí, ono by se to potom zase dlouho renderovalo a tak. Takže já se tady s váma rozloučím pro dnešek. Rozloučím. Říkáme rozloučím. Rozloučím a určitě děkuji, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like, rozhodně to ocením. Pokud se vám nelíbilo, třeba si dejte dislike a neměli jste se na ní dívat. A pokud nechcete přijít o žádný moje video, tak můžete dát odběr. A já se budu těšit